Takže jo, čaute, zdravím vás u nového videa. No, do píči. U druhého vlogu. V tomhle vlogu budu mluvit o tom vlastně, co se stalo na roce 2015. A v první řadě bych chtěl ale poděkovat za to, že sledujete moje videa. To si skutečně jakože cením, vážím. Jo. Většinou ty videa hodnotíte i kladně, což pro mě vlastně znamená hodně věcí, abych prostě natáčel dál, jo, vidím, že se vám ty videa líbí. A tak, no. U některých videí je docela dost jakože dislikeů. U toho chápu proč, jo, protože vím, co tam je prostě za chybu a tak. Já videa natáčím proto, protože mě to baví. Baví mě se s vámi podělit o to, co prostě dělám. No, prostě takhle, no. Teďko vlastně pořád mám úplně na piču kvalitu videí. To je kvůli tomu, že natáčím na foťák, který má 6 megapixelů, jo. Není nějak moc kvalitní. Tak no. A další věc, chci poděkovat za necelých 200 odběratelů. Vím, není to moc, ale pro mě to je opravdu hodně. A více než 100 000 zhlédnutí, což je pro mě taky hodně, jako velký počet. No, teď už věci na rok 2015. Rok 2015 mám v plánu několik změn, pár nových projektů, jo, a tak. Jako první věc mám v plánu natáčet nějaký ten vlog občas. No, většinou to budou jakože bezvýznamný a zbytečný vlogy, na který nikdo nebude koukat, jo, bude to ztráta času na to koukat. Ale ten, co bude chtít, se může podívat. Další věc, videa z parkouru a workoutu. Ti, co mě sledují jakože pořád teď, jako poslední dobou, si mohli všimnout, že nebyly vůbec videa z workoutu. Důvod byl jednoduchý. Přišlo mi zbytečný dávat pořád stejné věci ve videích a pořád to dávat na YouTube. Jedny a ty samé věci. Proto jsem teda si řekl, OK, nemá to cenu, nebudu to tam zatím dávat. Až se trošku zlepším, budu zase natáčet. Takže teď chci zase obnovit v tom roce 2015, jakože nějaký ty workout videa, tady to bude to tak jedno, dvě, možná za měsíc, nebo nějak tak, to ještě nevím. Další videa budou pro GB projekt. To chci natáčet občas nějaký to herní video, když se budu nudit nebo prostě nebudu moc natáčet, budu zraněný, budu mít třeba, já nevím, budu nemocnej, nebo takhle. Další bod, že chci natočit teďkom v lednu, když to stihnu, teda nějaký to video, kde budu letmo hovořit o herních novinkách, co vlastně tvůrci pro nás připravili pro rok 2015. A pak chci ještě začít natáčet nějaký ty scénky, skeče, vtipný videjka, jakože videjka na ty vážné témata a tak dále. V létě nebo v září bych si pak chtěl koupit airsoftku, jo, i s výbavou rovnou všechno komplet. Ale to nevím, jestli na to jakože budu mít brachy, protože mě to vychází na nějak, už letmo jsem to tak počítal, vychází mi to na 20 000. Takže možná míň, to nevím. Doufám, že teda míň. A pak bych teda možná i natáčel nějaký ty airsoft videa, nějaký ty scény, reální taktiky, nějaký přepady s airsoftkama a tady to prostě, jakýhle videa. A v plánu mám na rok 2015 alespoň 100 videí natočit za ten rok. Takže ano. A v poslední řadě vám chci teda popřát šťastný a veselý Vánoce. Užívejte si Silvestra. Hlavně se moc neožerte a dejte na sebe bacha, no. Tak, čus.